Drahý pane prezidente a soukmenovci, havloidní mutanti, milý Jirko. Tohle jsme na tebe, Jiříku, s kolegyní ze sboru vzpomínali, jaký je to zázrak, že se zrovna ty stal mluvčím pana prezidenta. Ty, který si i slib jiskry skládal na třikrát, viď? No, kolegyně mi říkala, že prý si byl zvláštní už ve školce to se mi ulevilo, protože já jsem se bál, že za to může to z druhé třídy, jak tě děti zavřeli na záchodě s Maruškou Flekatou. Každopádně, zjevně potřebuješ pedagogickou pomoc. Na tvé reakci k těm kavárenským povalečům Kolerovi a Dusilové a tomu jejich výstupu o sobotních andělech, tak na té tvé reakci je dobrá snad jenom ta rychlost. Jirko... Teď ty jsi to úplně pomotal. Pojď, podíváme se na to spolu jako ve druhé třídě. Tak, tohle byl soudruh prezident Husák. Pro lidi v naší zemi byl stělesněním lásky plné podřízenosti vůči Rusku a orientaci na východ. Takzvaná lidská práva bral jako západní pitomost. Proti tomu se postavili zlí lidé, jako byl třeba ten Havel, a vytvořili tu takzvanou Chartu 77. Ale hodní lidé, kterých bylo mnohem více, podepsali antichartu, třeba tyhle. No a tohle je soudruh prezident Zeman. Pro lidi, je stělesněním naší lásky plné orientace na Rusko a také na východ. Takzvaná lidská práva bere jako západní pitomost. A ti zlí lidé, kteří jsou proti němu, jsou koler a ta dusilová. A tohle jsou hodní lidé, kteří ho podporují. Všimni si, jsou to vlastně ti stejní. Už chápeš, proč ti ten kolér a ta dusilová nemůžou připomínat antichartu? Tak vidíš. A Jirko, prosím tě ještě jedna věc. Vídeň už od roku 1945 není součástí Německa. Tak si to s Milošem na hradě opravte. Jo? Ahoj.